Janec. Já radím. Janec, co to máš za knížku? Jsi si pořídila hodnou knížku. První knížka netechnického typu, kterou jsem si zakoupil. A Patrikovi se strašně líbí. Patriko, řekni nám, jak se ti teďka typuje. Jo, to je nějaká pomalovánka pro děti. Ale hlavně, že chce vědět, co tam je. Co na to podívej. Jane, ukaž nám omalovánky. Nakreslete váš první mobil. Tam, kde máš palec, Milane, to ukaž. To ukaž, no. Tu stránku, tam si máš vymalovat svůj obličej. Tam pak ještě byly nějaký obrázky. Právě máš vyřešit hádanku. Tady najděte nejfejka mezi těmi, co nemá obrázky. Ne, to bude nějaké konci. Nebudem si to. Jak si myslíš, že nejfek vypadá? Vymaluj mi obličej. ale to tam fakt je. To je tak pro děti. Dělal si Patrik tu knížku. To je pro děti. Ale má to jako do stránek a zabaví to Milana. Jo, to než přečtu. Tady smrdí barva, vole. Jsem teprve na 18. stránce. A stálo to 180 korun, ne? Ne, 80. 80? Je s poštou. Aha, já si to rozdělal. Já nevím, s poštou stovku asi. Tak 20 korun. Ale Patrika zajímá. Patrika to zajímá. Mně to je jedno, i kdyby to stálo 200 korun, jak si to koupím. Milan, prostě pro děti. Prostě to je typicky na Patrika. Příběh, teď jsem ztratil 18 stránka. Byl jednou jeden kluk, který nikdy nebyl s ničím úplně spokojen. To je typický Patrik, to je o něm. Ve všem viděl jen chyby. No, a typický Patrik. A kdyby to šlo udělat i lépe. No. Nebudem to lidem ukazovat, si to taky koupěj. Většinou říkají takový ty lidi, kteří nejsou schopni nikdy nic dodělat do konce prostě. Třeba Patrik. Prostě akorát prskaj, že někdo kárá. Ještě naschvál mi dělá problémy. Abych nemohl číst, tak tady kličkuje po vozovce. Ježíš si stěžuješ ten pro děti a pak se ptá, co v tom je napsali. Jo. Vymaluj obrázek. Kolik je 2 jabka + 6 hrušek? To se ještě najdi neviděl. V lajku. Patrik dneska na cvikách. 3 - 2 = 1. To jsem říkal a všichni se tomu tlemili. On prostě čuděl do počítače, něco tam tato v MATLABu. 3 - 2 = 1. Tak tohle je taky takový fórek. Však je dobrý vědět, kolik to je. Jsou takový ty úvahy prostě jednoduchý, něco děláš. To bylo 3 - 1 = 2. No. Radši mě pomožte vyřešit číselnou hádanku. Radši mě pomožte. Prostě... Vyřeš číselnou hádanku tak, aby čísla na sebe logicky navazovala. To je nějaký integrál. No. Uděláme rovnici od třech neznámých. Já kdyby to bylo něco složitý, to je nějaký integrál, tak to dál, ale tohle prostě... Integrály, systém. Prostě pro děti. Když se to škváci už neumíme prostě, takový Patrik, jednoduchý věci. A co tam je? Chceš si to přečíst? Jo, abych se tomu mohl spát, že to je pro děti. A tak stálo to 80 korun. Jaký obsah? Já jsem rád, že mám knížku, jsem přečetl 18 stránek. Jo, no a první knížka? První netechnická knížka. S hádankama. Ano, s hádankama. A Patrik teďka právě se nás snaží vybourat. A nejde mu to. A já mám rád takový ty gumový kola pod sebou. iPhone úplně... Policie podle mě tě dneska zastaví. Už ani iPhone jenom to nestabilizuje. Jenom kvůli nejfejko, že jsi to chtěl přečíst.